1683 došlo k památné porážce moci turecké u Vídně. S velitelem posádky vojenské hrabětem Starembergerem závodil český hrabě Kaplíř ze Sulevic. Stařec a vojín zkušený, důvěrou císaře Leopolda I., poctěný náčelník vlády, ustanovené v obleženém městě. Vlastenecká povinnost ukládá nám aspoň několika slovy nastínit běh života slavného českého pána. Kašpar Zdeněk Kaplíř ze Sulevic pochází z rodu v Čechách proslulého záhy osiřel. Otec jeho, Albrecht Kaplíř ze Sulevic, umřel totiž roku 1616, zanechav dva sirotky nedospělé, Kašpara Zdeňka i Oldřicha. Otec umíraje, odevzdal tyto syny své pod ochranu otce svého, tehdy již bezmála 80letého kmeta Kašpara Kaplíře ze Sulevic. Starý pán Kaplíř zapletl se do nešťastného spiknutí a povstání nekatolických stavů v českých proti císařům Matyáši a Ferdinandovi II. Byv jeden z úhlavních straníků v zlopověstného Bedřicha Falckraběte při Rýnu roku 1621 pro velezradu, byl odsouzen na smrť a dne 20. června sťat jest rukou katovskou. Nešťastný děd nakrátce před smrtí osvědčil, kterak si přeje, aby paní Mandička, ovdovělá choč synova, vnuka Zdeníčka vychovávala u víře vedle nekatolické konfesí české a vnukové jeho varovali se sloužiti domu rakouskému. Za tou příčinou poslali německou postilu Molerovou. Postilu tu měla matka dochovat i synovi, až doroste. Zatím přání pobloudilého starce se nevyplnilo. Vnuk jeho Zdeněk časem přivinul se k víře katolické a jsa věrným katolíkem, věren byl zároveň i vlasti své, i národu, i králi. Oddav se na službu vojenskou u krále španělského, u Ferdinanda III. I Leopolda I. dosloužil se obzvláštní přízně. Postupem času stal se posléze CK zbrojmistrem, komorníkem, tajným radou a prezidentem Dvorské válečné rady. Pro zásluhy veliké při obležení Vídně byl povýšen do stavu panského a hraběcího, zemřel ve Vídni dne 6. října 1686.